Romane, 20. gól sezóny, jak jste viděl tu situaci? No, tam ztratili puk na, vlastně na jejich útoční modrý, no. Tak vypíchal, šli jsme 2-1, on to podpořil back a 2-1, vystřelil jsem a zaplet mám gól, no. Věděl jste od začátku, že vystřelíte, protože ta situace vypadala, že to bylo na střelu? Od začátku jsem to nevěděl, já to nemám moc rád, spíš 2-1 se snažím spíš nahrávat, takže, ale ten back si vzal spíš toho našeho hráče a dá se říct, že mě nechal úplně samotného a jsem rád, že jsem to trefil. No. Získali jste hodně důležité, hodně cenné 3 body proti 6. týmu tabulky? No, tak určitě. No. Cenný body a uvidíme, jak se vyvine dál, ještě 7 zápasů a každý zápas důležitý a uvidíme, jak to dopadne. Potvrdila Olomouc, že je hodně houževnatým soupeřem, protože z hlediště to vypadalo, že to bylo hodně o soubojích i? No, tak potvrzují to celý rok vlastně, nebo celou tu sezonu a hrajou dobře. Není to s nimi jednoduchý, no, je to takový, možná to není úplně tak pěkný hokej, ale na druhou stranu jsem rád, že jsme 2x doma porazili a že vlastně s takhle nepříjemným soupeřem dokážeme dát víc gólů. To si myslím, že dneska pozitivní, že jsme na těch 5 gólů. Teď už zbývá jenom potvrdit ty body venku. No, tak to je taky problém celý naší sezóny, že prostě z těch venkovních zápasů máme málo bodů, no. Kdybychom měli víc, tak jsme zase někde jinde, ale nemá cenu nad tím nějak moc přemýšlet, ale spíš je prostě do varu s tím, že nějaký body chceme a musíme je udělat. No.